Tak dneska jsme tady ve Valticích na jetsurfových závodech a ukážeme si pár tipů, jakým způsobem fotit reportáž, nebo jak já fotím reportáž, to znamená od výběru místa až po výběr samozřejmě objektivů a taky budeme střídat ohniska, budeme střídat nastavení foťáku, ať už zmrazení pohybu nebo nějaký panning. Za chvilku nám bude startovat další jízda, já jsem si tady nachystal pár stanovišť. Důležitá je taky příprava, protože já vím, že vlastně teďka mi pojedou tady 6 kol a tak jsem si tady nachystal nějakých 5-6 lokací, které postupně půjdu a každé to kolo, abych měl nějakým způsobem jinou fotku, nechci stát na jednom místě a fotit pořád to stejný. Je taky třeba říct, že já už mám vlastně spoustu fotek i nafocených, i ze včera, taky jsem byl ve vodě, fotil jsem něco z vody, taky už jsem fotil nějaké, jak se jezdci připravujou, nějaké portréty a podobně, což je taky důležitá součást toho reportu, ale teďka si ukážeme hlavně teda tu akci. Zkusíme nějaké fotky na startu. Že si tady dám jedno párové focení do toho. Tady taky spousta detailů, které se snažím vyfotit, protože holky mají většinou i dobře vypadají třeba ty vlasy, jak jdou ven. Tady nějaký detaily na to, na nehty a podobně. Takže teďka nás čeká další rozjížďka a tahle bude na 6 kol. Tak jsem si to tak nějakým způsobem snažil rozplánovat, aby každé kolo jsem měl nějakou jinou fotku. A zase důležité je to, abyste i rozuměli nějakým způsobem tomu sportu, když jste někde poprvé, tak si zjistit, jak a co se jede, abyste pak nebyli překvapení. A já za ten víkend jsem se tady díval, že v podstatě nejzajímavější, co se týká startu a teďka ještě protože je to jedna finálová jízda, tam pojede 12 lidí vedle sebe a musí se na konci dlouhé rovinky poskládat do zatáčky, tak to půjdeme fotit napřímo tady tohle, ten start. Protože tam se určitě stane něco zajímavého a potom se postupně budu tady posouvat kolem téhle zatáčky a budu měnit objektivy, budu měnit i nějaké časy, zkusíme si tady nějaký panning, i když tam nevím, jak to bude vycházet, a taky budu se snažit něco zapojit do popředí zase, ať jde vidět, kde to je, a není to jenom prostě pořád voda. A pak taky naopak zkusím ještě vylézt tady jenom na jednu z těch malých hromad, abych měl pohled jako přímo dolů a měl tam jenom vodu a nic jiného. Takže zkusíme fakt 5-6 úplně rozdílných fotek. Za pár okamžiků nám budou startovat. A zase si budu měnit ohniska v podstatě, jak pojedou co nejvíc, jak na široko. Mám tam teďka nějakou 2000, protože nevím, jaká bude akce, co se bude dít. Tak start nám proběhl bez toho, aniž by někdo spadnul v té první zatáčce. Ne, že bych to někomu přál, ale předpokládal jsem, že se něco stane. Takže nestalo, a teďka se zkusíme posouvat dál a dál a dělat další a další fotky. Tady si dám asi jednu, tak abych tam zase ukázal lidi, co budou za nima. Třeba tam je nejvíc lidí na té pláži, tak zkusíme se dát nějakou fotku. Takhle. Tak zase se přesuneme kousek dál. Ono taky dost důležitý je to, v podstatě, jakým způsobem nebo proč na nějaké akci fotíte. Protože to je podle mě nebo je prostě rozdíl, jestli si jedete sami nafotit nějaký report prostě někam z jednoho eventu, nebo já nevím, vy jste to měli dělat pro časopis Noviny a máte mít ve finále výstup třeba, když to přeženu 20-30 fotek a je v podstatě jedno koho, jasně budete tam mít nějakého vítěze a tak, ale nebo jestli fotíte nějaké určité lidi, což v podstatě já tady mám
asi 25 lidí, kteří si ode mě objednali fotky, 25 jezdců. Takže mám fakt jako určité jezdce, které musím vyfotit. A tomu samozřejmě přizpůsobuji to, jakým způsobem fungují. No. Protože je dost rozdíl v tom, jestli, jak jsem říkal, máte mít 30 fotek dohromady nebo 30 fotek jednoho člověka. Tak asi tady zkusíme něco, jak jsem říkal, ještě s popředím. Zapojit tady trochu tu část toho lomu v podstatě. A tady nám někdo spadl. No, takže tady si dám takhle do popředí něco. Možná budu najíždět do dalšího kola. Ještě v tom dalším kole jsem zase chtěl zkusit, jak jsem říkal, zatáčku trošku z nadhledu. Tím, že budu fotit fakt vyloženě do vody. A nebude tam vidět nic jiného, než jenom ta akce. Já teďka vlastně, abych ještě se vyjádřil k tomu, jakým způsobem fotím, tak tam mám vlastně nějakou 2000, která mi zmrazí tu vodu, protože tady je to docela vděčné na to, jak vám pořád stříká, lítá voda, abyste to zmrazili a zachytili, ale teďka si zkusím teda ještě nějaký panning, mám tam teďka 25 a budu se snažit najít moment, kdy jedou nějak v podstatě nejstabilněji a nejvíc rovnoměrně, kdy na té vodě až tolik neskáčou a budu se snažit chytit nějaký moment na tu 25, i když úplně nevím, jestli to vyjde, ale vzhledem k tomu, kolik jedou kol a kolik už máme fotek, tak by to byla škoda neskusit a fotit pořád to stejný dokola. Ještě k tomu vůbec k té technice focení, tak já vlastně všechno ostření probíhá, samozřejmě je to ostřím automaticky, fotím to na sekvenci, kde potom teda bohužel zrovna tady z tohohle sportu mám úplně tisíce fotek a pak se tím člověk musí probírat a to není úplně příjemný, ale tady se děje něco každou setinu v podstatě a může ten pohyb vypadat trochu líp, takže to fakt tam cvakám na sekvenci. Co se týká ostření, tak já ostřím na palec, že držím vždycky tady AF on, neostřím na spoušť a to z jednoho prostého důvodu. Je to teda jenom o zvyku, já jsem dřív taky ostřel na spoušť, každopádně tady jsem zjistil, že mi to vyhovuje víc v tom, že člověk pak může, já dost často měním právě v tom, jestli střídám to, jestli fotím akci, nebo do toho jdu fotit nějaký portrét a nechci nějak moc zasahovat do nastavení foťáku. Mám to nachystaný na kontinuální režim ostření teďka, taky bych to mohl mít potom na statický režim ostření, když bych šel zase fotit portréty a mohl si přeostřovat a komponovat jinak, ale to nechci dělat, protože se mi několikrát stalo, prostě, že když jsem to měl potom na one shot, tak rychle jsem běžel do akce a zapomněl jsem to, nebo nebyl často přehodit, takže pak jsem měl spoustu fotek neostrých. A takhle to mi vlastně řeší to AF on, protože já si přeostřuju tak, jak chci i na ty portréty. V podstatě, když držím spoušť, tak mi to neostří, to znamená, já si to předostřím buď tady při akci držím palec pořád, takže mi to ostří celou dobu, tak kdybych měl namáčklou spoušť nebo držel spoušť a když fotím portréty, tak si jenom zmáčknu tam, kde chci zaostřit a pak si posunu celou kompozici tak, jak potřebuju, takže nemusím měnit ty režimy ostření a podobně. Pak eliminuju to, že když střídám akci a portrét, tak to zapomenu přepnout a pak nemáte ostré fotky z akce. No. Protože už mám nafocených spoustu fotek jako akčních na tu 180, 400, 80, 200 a podobně, tak si tady zkusíme ještě do toho zapojit nějakou atmosféru, to budu se snažit do toho zakomponovat
zakomponovat tady fanoušky. Dám si tam ještě rychle 72 stovku a zkusím to jak na 70 mm. Zase ještě s těma divákama. By mohlo fungovat ještě trochu líp. Teďka jsem tam sice dostal dost lidí, ale zase na té vodě jsou až moc daleko. No, takže jsem si tady vyfotit ještě pár nějakých portrétů, jako atmosféru před startem. Tak si tam dám tu 105, to je 1/4 105. A si položím tady, nikdo nevidí. A snad to nespadne do vody. A já se většinou snažím pak fotit úplně na co nejmenší clonu, což je tady 1:4, ale tak fotím 1:4 až 1:8. A zase nějaký detaily nebo fotky toho. Tady detaily dresu podobně. Já taky kromě toho, abych se snažil vždycky tam mít jako úplně celou postavu, tak potom, když takhle čas a máte víc třeba průjezdu, tak se snažím je teďka tady zblízky dobrat třeba na tu 400 a jenom udělat fotek pár takových víc detailů, ať už zepředu, zezadu, jak stříká ta voda, jenom obličej a podobně. Tak tady si nafotím ještě pár nějakých předstartovních portrétů, jak se holky připravují, jak si budou nasazovat helmu, brýle a podobně. To mělo být určitě taky součástí té reportáže. Na tohle používám nejvíc asi tady 20, 1/8, 105, 1/4, případně ještě 50, ale většinou pevné skla, které jsou hodně světelné a většinou všechno fotím na co nejmenší clonu, aby se to hezky odpíchlo, protože většinou se oblekají někde pod nějakým stanem, nebo je tam víc lidí dookola, tak aby je člověk odpíchl co nejvíc a byla tam jenom pozornost na ně. Takže teďka si tady vyfotím pár fotek na 20, abych to měl hezky ze široka, jak si připravuje jet surf, potom si tam dám pár detailů 105 na to, jak si nasazuje brýle a pár takových portrétů a to je asi všechno. Možná trošku litý. Když snažím zase dostat tam tu oblohu a udělat něco na široko, to je jedna z míst, kde jsou v podstatě na tom celém okruhu skoro nejblíž. A jak už jsem říkal několikrát, u té reportáže je super prostě mít co nejvíc různých ohnisek, časů a podobně. S tím paddingem je to tady docela těžký, takže aspoň těma ohniskama, no. To tady budu snažit dohnat. Další věc je ta, že když už nevím v podstatě, co fotit a mám všechno vyfocený, tak pak beru většinou ještě tady tu 105, kterou mám původně jenom na portréty, každopádně tady s tím budu fotit i akci, protože to nějaký fakt jako znatelný rozdíl, to jestli fotíte něco na 2.8 anebo 1/4, 1/8. Kozička pro fotku, to obletí sociální sítě jako nic.